Ahoj kamarádi, vítejte u nového videa. Dostal se mi do ruky napadený citrus, konkrétně napadený puklicemi. To jsou takový broučci, já vám potom ukážu, jak to vypadá. A je docela hodně zanedbaný. Je spousta způsobů, jak odstranit puklice, ale já jsem se rozhodla vyzkoušet tentokrát svlečky od hnojíku. Natočím vám, jakým způsobem připravit výluh, jak ho použít potom na tu rostlinu, jak často ho aplikovat a potom vám ukážu také výsledek. Tak se na to pojďte se mnou podívat, budeme potřebovat jenom pár věcí. Tady můžete vidět ten citrus, který mi kamarád přinesl. Jsou na něm dvě mandarinky malinké, ale hlavně jsou na něm puklice. Zkusím je zabrat, abyste viděli, jak vypadají. Jsou to takovýhle paraziti, kteří se přisají na listy, stonky a potom vysávají šťávu nebo vysávají prostě ten citrus a tím ho postupně oslabují a je potřeba se jich zbavit. Když máme takhle malý stromeček, tak můžeme vzít také roztok mazlavého mídla, kartáček, odrbat to ručně a potom ještě můžeme postříkat třeba jarovou vodou a mělo by to pomoci. Ale já jsem se rozhodla vyzkoušet něco jiného a to jsou svlečky od hnojíku. Nejprve si budeme muset připravit výluh. A co tedy na něj budeme potřebovat? Nějakou nádobu, vodu, elektřinu, samozřejmě hnojík a svlečky. Svlečky to je svlečená kůže moučných červů. Hnojík možná znáte, to je hnojivo, které je přírodní a je to trus moučných červů. Takže vlastně kombinací toho trusu a těch svleček budeme bojovat s těmi škůdci. Potom tady mám motorek a akvaristický kamínek. Oboje jsem koupila v akvaristických potřebách a zkoušela jsem už v obchodě, jestli to na to bude pasovat. Naštěstí to pasuje. Takže my se teď pustíme do práce. 24 hodin předtím, než budeme používat ten výluh na ten stromeček, tak si připravíme nějakou nádobu, dáme si do ní vodu. Já si dám 10 litrů vody. A teď si zprovozním ten motorek. Je to úplně ten nejlevnější, který jsem tam našla, společně s tím nejobyčejnějším, nejjednodušším kamínkem. Protože tady jde čistě jenom o to, aby nám to hýbalo tou vodou, aby vlastně se ty svlečky dostaly pořádně do té vody. Motorek si položím výš, než je vodní hladina, kvůli bezpečnosti. A kamínek si potopím do vody. A zkusím dát do zásuvky, uvidíme, jestli bude fungovat všechno, jak má. Tak, už nám to tady bublá. Dám ho takhle hezky na dno. A teď přidáme hnojík a svlečky. Na preventivní postřik už jsem video dělala, vypadá takto, můžete se na něho podívat. Dneska ale budeme dělat takzvaný bojový postřik a na ten budeme potřebovat 1 lžičku hnojíku na 1 litr vody, takže my dáme 10 lžiček. A 2 lžičky svleček na každý litr vody. Tak, teď tam mám tedy 20 lžiček svleček a 10 lžiček hnojíku. Jak vidíte, tak ty svlečky plavou na hladině, proto potřebujeme udělat výluh, aby se prostě dostaly do té vody. Že oni jsou lehčí než ta voda. A díky tomu, že budeme takhle vzduchovat, tak dosáhneme těch nejlepších výsledků. Samozřejmě můžeme použít také petlahev. Tento návod jsem už natáčela a mohli jste ho vidět právě v tom videu, které jsem vám už ukazovala.
Takže pokud byste chtěli jednodušší verzi a nechtěli byste pořizovat třeba to vzduchování, jako já jsem teď pořídila, tak můžete postupovat i takto. Já to teď tady nechám do zítřka, bude se to louhovat a zítra to předsedíme a ukážu vám ještě celý ten postup. Ještě tady mám takový malý postřeh k tomu motorku, protože jsem se dřív hodně věnovala akvaristice, pak jsem měla nějakých 10 let pauzu, tak dřív byly všechny tyhle motorky strašně hlučný. A teď je to hrozně hezky odizolovaný a stojí to na takovýchhle špičičkách, podívejte se na to. Gumové špičky a je to úplně tichounký. Máme druhý den, tady se to louhoval přibližně 24 hodin, jsem to nechávala a teď si skočím tady ještě prosítko, postřikovač a ukážeme si tady tu aplikaci na tu rostlinu. Tady máme stromeček a ještě se vám pokusím natočit tedy další detaily, aby jsme potom mohli vidět lépe ten rozdíl, nebo spíše jestli to tedy zabralo nebo ne. Jsou tady hodně na těch stoncích. Potom hodně tady v té horní části u toho plodu. Tady jsou hodně malinký, jak můžete vidět. Tady je takový ošklivý zkroucený list. A pod ním jsou další. Takhle to vypadá, je to takové nahnědlé. Teď si to pěkně předsedíme, aby nám tam nezůstaly zbytky svleček kvůli postřikovači. Nevím, jestli to půjde vidět, ale jsou tam takové drobné tečky. To je ten hnojík, který jsme tam přidávali. A svlečky jsou takhle v sítku. A co se týče zápachu, to by vás možná mohlo také zajímat, tak žádný zápach není cítit, je jenom lehce cítit. Nevím, k čemu bych to úplně připodobnila. Ještě si čuchnu jednou. Něco jako staré boty. Jo, gumáky, když čuchnete do gumáků, dámských, ne pánských. Takže jenom takový lehký smrádek. Ale není to cítit takhle v okolí, musíte si k tomu opravdu čuchnout, abyste to cítili. Takže to mě taky mile překvapilo, protože tady budu asi bublat a použiju to potom ještě preventivně na ostatní citrusy. Tak, ten hnojík můžete vidět tady na dně, nebudu ho tam přidávat, ale naliju ho takhle ke svýmu citrusu. A mám připraveno. Protože venku svítí sluníčko, tak jsem se rozhodla ten postřik udělat tady vevnitř, aby se nepoškodily listy. To je důležité, abyste nepostřikovali ani vodou, ani nějakým postřikem za slunečna, protože to sluníčko to propálí jako lupou. Takže ho nechám tady vevnitř. První, co udělám, je, že si vezmu ještě svlečky a přidáme trochu do půdy. Je potřeba je dostat takhle více ke kořenům, nenechávat to ležet na té půdě, ale trošku to zapracovat. Potom si naberu ještě trošku výluhu a naleju přímo takhle k rostlině. A teď ještě důkladně postříkám. Je potřeba to udělat pořádně, včetně kmínku, listů ze spoda, z vrchu,
také všechny stonky ze všech stran. Dejte si s tím opravdu práci, aby se to dostalo všude, protože puklice, i když je třeba nevidíte přímo, tak už tam můžou být malé, které jsou úplně neviditelné a které teprve postupně porostou. Obzvlášť, když je ten stromek takhle hodně napadený, tak je velká pravděpodobnost, že ty puklice jsou všude i na místech, i třeba na tom stonku, kde jsem žádnou neviděla. Tak, mám postříkáno a někdo by si mohl myslet, že tím to končí, že takto jsme udělali maximum a škůdců jsme se zbavili. Jenomže to není pravda. Důležité je tenhle ten postup zopakovat. Kromě toho zahrabání svleček. Budeme muset ještě ideálně 3x týdně udělat ten postřik té rostliny a ještě zalít výluhem. Takže já to teď nechám přibližně 2 dny a znovu to zopakuju, potom zase nechám 2 dny a zase zopakuju. Já se vracím a postřik zopakujeme. Prozatím nepozoruju žádnou změnu. Pořád to tady je. To můžete vidět nejvíc. Takže nejdříve si nalejeme něco sem a potom postříkáme opět celou rostlinu stejně jako minule. Zase se vracím, tentokrát budu dělat postřik už po třetí. Zase přiliju sem trošku toho výluhu a všechno postříkám. Já se teď chystám na 4. postřik a sundala jsem jednu potvoru a chci vám ukázat, jak je vidět, že je taková uschlá ze spoda. Ještě nebudu usínat na vavřínech a budu dál pokračovat v tom, co jsem už začala, a to je tedy dát ten výluh jak do té podmisky nebo do té zeminy, tak také samozřejmě postříkat listy a rostliny ze všech stran a uvidíme dále. Teď je to týden, co jsem tedy dělala ty 3 postřiky a začínám 2. týden 4. postřikem. Opět uplynuly nějaké 2-3 dny. Vracím se opět na místo činu, abych vám ukázala výsledek po 12 dnech a 4 aplikacích těch svleček. Všechno jste mohli vidět, jak jsme to dělali. A takhle to vypadá teď. Tady můžete vidět ty puklice. A když je sundáte dolů, tak zjistíte, že jsou úplně takhle suché, mrtvé a že se nám to tedy povedlo. Pokud máte takovýhle menší stromeček, tak můžete potom ručně takhle ty puklice z toho sundat. Suché, ale já to nebudu všude sundávat, sundám jenom třeba ty největší. Ale jak můžete vidět, tak jsou... Tady se mi povedlo jednu sloupnout hodně. Hodně dobře. Nevím, jak moc dobře je to vidět, ale je úplně suchá. Je taková vysušená. Takhle to snad bude vidět líp. Na té bílé. Takže jsem ráda, že to zafungovalo. A už nebudu muset používat žádný chemický postřik. Jenom čistě takhle ty svlečky. A ještě je dobré na jaře, když ty citrusy přesazujete, tak tam rovnou do té zeminy přidat ty suché svlečky a potom hnojit hnojíkem a mělo by to stačit jako prevence. Ale jak jste mohli teď vidět, tak jsme bojovali s těmi puklicemi. Když jsem začínala točit tohleto video, tak jsem netušila, jaký bude výsledek a jsem moc ráda, že ten výsledek je pozitivní a že se nám povedlo ty puklice zlikvidovat. Tenhle ten postup samozřejmě můžete aplikovat nejenom na vaše citrusy, ale také na všechny pokojové rostliny, anebo i v zahradě. Například pokud se vám na paprikách objeví mšice, tak by to mělo fungovat velmi podobně. Pokud byste si chtěli vlastní svlečky pořídit také, tak je můžete pořídit odkazem pod videem s 30% slevou s kódem Zahrada pro radost. A ještě dneska do 10 hodin večer platí akce na hnojík
kdy ušetříte 50%, protože když si objednáte v akci 1 plus 1 zdarma, tak získáte 50% a zároveň, když tomu přidáte tu moji slevu s kódem Zahrada pro radost, tak získáte 80% slevu na hnojík. Ty svlečky tedy můžete k tomu přikoupit za 30% slevu a ušetřit nemalé peníze. Já jsem tuhletu akci taky využila a hnojík jsem si objednala a mám v plánu podarovat celou rodinu, protože mamka i babičky dostaly možnost vyzkoušet hnojík letos a už jim dochází a jsou s ním spokojené, takže určitě na Vánoce se bude tohle ten dáreček hodit. Citrus vrátím kamarádovi a může si užít tyhle ty krásné plody, jestli dojdou. Pokud jde o ty plody, tak samozřejmě, pokud mě znáte a sledujete mě déle, tak víte, že když mám takhle mladé citrusy, tak jim ty plody nenechávám. Případně bych nechala, kdyby už bylo tolik listů, tak je třeba jeden plod, protože říká se, že aby to bylo správně vyživené ta rostlina a měla sílu vyživit ty plody, tak se říká, že na jeden plod 30 listů. Takže tady bych určitě dva nenechávala, ale to není moje starost. Já jsem měla na starost vyzkoušet tady ty svlečky od hnojíku a ono to funguje. Doufám, že vám tohleto video přišlo užitečné, že třeba vyzkoušíte také, pokud budete mít nějakým způsobem napadené své rostliny, že vyzkoušíte také tuto přírodní cestu. Můžete mi klidně napsat do komentáře, s čím jste letos bojovali a jakým způsobem jste to vyřešili a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se moc krásně. Ahoj!